Vedení pražského magistrátu učinilo další krok pro zahájení výstavy metra D. Rada hlavního města totiž schválila iniciační dohodu s vlastníky pozemku v Krči. Na územní rozhodnutí výstavby nové linky bylo podáno několik žalob. Právě ty znemožňovaly další postup. Díky dohodě tak už nic nebrání k pokračování původního záměru. Z Arkády Pankrát se nám podařilo dohodnout minulý týden a žaloba byla stažena. A nyní jsme za město odsouhlasili iniciální dohodu s vlastníky v okolí metra nádraží Krč a tato iniciální dohoda nám umožní se dohodnout s vlastníky na nájemní smlouvě a na navazující dohodě, po kterých následně bude stažena i ta druhá žaloba. Vedení hlavního města se v nejbližší době setká s majiteli pozemků, aby společně podepsali dohodu. Jednoduše řečeno, my se teď s nima dohodneme, že my tam sice postavíme metro, ale oni v okolí toho metra budou moci na svých pozemcích začít stavět a tím pádem oni souhlasili s tím stažením, anebo budou souhlasit s tím stažením. Pokud vše proběhne podle plánu a žaloby budou staženy, pražský dopravní podnik ještě letos zahájí geologický průzkum. Součástí geologického průzkumu jsou štoly a vlastně cesty, které budou součástí samotné stavby metra D. Podle plánů pražského magistrátu by měl být první úsek od Pankráce po Nové Dvory otevřen v roce 2027. David Vilček, Televize Praha.